už na bránu táhnou. Pánové, dobrý podvečer. Dovolte, abych zahájil pozápasovou českou konferenci. Dovolte samozřejmě, abych úvodem přivítal trenéry obou mužstev. Za komentátor pana Vladimíra Kýhose, za Vítkovice pana Romana Šimčka. Prosím pana Kýhose o zhodnocení zápasu. Tak my jsme teď v poslední době vyhráli třikrát venku za sebou, tak samozřejmě jsme přijeli s tím, že jsme pomýšleli tady nějakým způsobem bodovat. Po minulém zápase, kdy Vítkovice doma prohráli, tak jsme věděli, že budou trošku pod tlakem, protože vždycky pro té prohře tak potřebují vyhrát. Ten zápas se odvíjel, si myslím, že ten první třetina byla vyrovnaná. Celkem bez nějakých velkých šancí. Nám se podařilo tam skórovat na konci, kdy musím říct, že to Michal Kempný perfektně vyřešil tu situaci na tým modričáře pohybem a hlavně jsme to, co nás trápí, že nechodíme před bránou, tak teď jsme tam byli, no, takže ten golman toho moc neviděl a tam jsme skórovali, dostali jsme se do vedení, což nás trošku uklidnilo. Ve druhé třetině potom tam byla rozhodující ta fáze, kdy jsme dali ten takový hodně šťastný gol. Ale je to střela na bránu, nabádáme na to hráče, aby to střílili, když neví, co s tím, tak to tam hodit a vidíte, on to tam padne potom nějak šťastně. Samozřejmě potom snížení bylo rozhodující to, že jsme, i když Honza Hruška pak hned nedal šanci, tak potom to další střídání vlastně jsme odskočili na 3-1. Soupeř měl na 3-2 tam šanci, to nedal a já si myslím, že potom ta poslední třetina z naší strany byla, že jsme si to opravdu pohlírali. Já musím tady za to mužstvo pochválit, protože tady ty situace my umíme řešit a umíme to odehrát v klidu celkem, že to soupeře do nějaké moc velké šancí dopustíme. A dneska, když se to do toho soupeř dostal, tak ten Jirka to pochytal. Jirka Trvaj samozřejmě si zaslouží absolutorium za ten výkon tady doma. A my jsme šťastní, že jsme získali 3 body a můžeme se poprat ještě vlastně o ten předek té tabulky. Děkuji. Pan Šimíček. Tak pro nás jediné pozitivní oproti minulému zápasu, že jsme vlastně nastoupili úplně jinak než minule. Myslím si, že ta první třetina byla hodně vyrovnaná, bohužel v závěru 2 minuty před koncem jsme dostali takový gol, jaký jsme dostali. V druhé třetině jsme dostali další gol, potom jsme dali na 2-1. Bohužel opět jsme udělali chybu, když jsme nechali za sebou hráče, který nám ujel, dal nám gol na 3-1. Bylo to zase těžší, pak jsme tam měli pár šancí, ale bohužel ty šance neumíme proměnit a to nás stojí body. A vlastně i v minulém zápase jsme měli šance a nedali jsme je, kdy jedeme sami na bránu, jsme sami před bránou. Prostě neumíme to zakončit, nebo nedaří se nám to momentálně tak, jak jsme na to byli zvyklí předtím, ty zápasy, kdy nám tam spadlo opravdu všechno, tak bohužel teď nám to tam nepadá. A v té třetí třetině, tam já myslím, že tam už si to Brno pohlídalo dobře zezadu, že nás k ničemu moc nepouštělo, i když jsme tam jakoby optický tlak měli v té třetině u nich, ale k nějaké větší šanci jsme se bohužel nedostali. A když už jsme se dostali, tak jsme narazili na trvalé bráně. Já děkuji vám trénům za vyčerpávající odpovědi. Pánové, prostě pro vaše dotazy. Bych se vás zeptal, jaký mají oba týmy program v olympijské přestávce, jestli jste chystal nějaké soustředění, nebo budete trénovat doma? No, tak my protože jsme si domluvili 2 přáteláky se Slovanem, kdy hrajeme příští pátek na Slovanu a potom za 14 dní vlastně hrajeme doma s nima, tak teď máme 4 dny volno do středy, ve čtvrtek máme trénink a v pátek vlastně hrajeme. Pak trénujeme 2 dny, máme zase 2 dny volna a pak už vlastně jedeme už potom s tím přátelákem, jedeme už do té dohrávky potom už. No. Děkuji. U nás to je, teď máme vlastně do středy volno, ve středu začínáme dvoufázovým tréninkem a trénujeme do pátku, normálně v sobotu máme den volna a potom vlastně v neděli odpoledne pokračujeme a plynule přejdeme vlastně do zápasu, kdy 20. hrajeme ze Slavií doma. Takže nechystáme nic, protože toho času tam není až tak moc. Žinoma, ti, amateru, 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 ti
Žarti, chyba Žarti,